Centrale na časovej osi nejdu dobré hodinky, spolehlivý bujer to jde napravit. Ty jsi nejspolehlivější ze třídy. To jistě, ale to už abych pomalu. To jo? Abych nezmeškal. Máš co dělat. 2:30. No, už radši běž. Že už začne. Ano, už je čas, musíme jít. Že by mi šli napřed? Ráno jsem si je řídil podle rozhlasu. Hujer, metelesku blesku. Hujer jde přestavit hodinky na časovou OS. PAN Hujer vám chce oznámit, že si máte přestavit hodinky.